Nevím, jestli se to stakuje. Vypadá to, že se to stakuje v těchto místech. Ne, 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 ne. Nesundalo mi to ty supervize najednou, že ne? No to nemyslíš vážně. Máme tady Raid Weekend a já vás vítám u dalšího videa z Clash of Clans. Úvodem, ještě než se do toho ale vrhneme, bych vám chtěl poděkovat za to, že koukáte na videa z Clashka a za to, že vůbec jako projevujete zájem o tuhle sérii. Navzdory tomu, kolik vás je oproti třeba lidem, kteří chtějí sledovat převážně Brawl Stars, tak se prostě v těch komentářích vždycky umíte ozvat. Vždycky je vás dost, vždycky mě spamujete. Máme tady teda teďka Raid Weekend, což je věc, na kterou jsem se hrozně těšil, až taky sfilmuju. Dva Raid Weekendy proběhly, ty už mám za sebou, už jsem se tak nějak jako trošku oskoušel a osvojil ty techniky. Ještě předtím, než se ale vrhneme do toho Raid Weekendu, tak samozřejmě nebudu tady prosit o lajky nebo o odběr nebo ukazovat vám merch. Právě se totiž stalo. Jsou tady ještě určitý upgradey, který chci udělat. Momentálně mám dvakrát Book of Heroes. Včera večer, už jsem to nevydržel, už jsem prostě ani nemohl čekat na video, tak jsem si hodil Archer Queenu na 70. Nikdy nezapomenu na ty časy, kdy jsem fakt jako struggloval na Town Hall 9, na Town Hall 10. Vždycky jsem byl člověk v klanu, který měl neuměrný level Town Hall a level Heroes. Což znamená, já jsem byl vždycky strašně nešťastný, jakmile přišlo na upgrade hrdinů. Vždycky jsem prostě byl o třeba 10-15 levelů zpátky a pamatuju si moment, kdy jsem dal hrdiny na 30 a byl jsem z toho úplně odvařený, že jsem to jako dokázal. Grand Warden je momentálně na 49. levelu, což lidi, pokud máte vůbec unlocknutýho Grand Wardena, tak asi víte, že je jako fakt raketa, protože maximální level Grand Wardena ve hře je 55, což znamená, že jakmile já udělám tadyhle ten upgrade, tak jsem na maximálním levelu, který moje současná tomhle dovoluje. 13 200 000 elixíru a 6 dní a 9 hodin upgradeu právě teďka. Speednu, potom je tady samozřejmě čtvrtý hero, což je Royal Champion, a s ním budou ještě trošičku problémy, protože Royal Champion je na 10 a jeho maximální level pro mojí Town Hall je 25. Unlocknete si Town Hall a vlastně udělám kopnou novýho hrdinu a řeknu vám, hele, máš tady 25 levelů, můžeš si ho upgradenout o 25 levelů jako dopředu, plus máš tady vlastně další 3 hrdiny, o kterých se starej. Upgradování hrdinu na Town Hall 13 je prakticky nejtěžší upgradování, který se ve hře nachází. Protože jakmile skáčete už jenom na tomhle 14, tam už vás nečeká nový hero. Tam už prostě jenom máte těch 5 extra levelů. Na tomhle 13 tam vás vlastně čeká 25 u Royal Championa, 10 u Queeny, 10 u Kinga a 10 u Vardena, což znamená 55 levelů během jedné Town Hall. Royal Champion, toho budu teďka nějak dávat na 15 současně s Queenou, kterou budu dávat na 75. A King, ten bude úplně poslední, ten z toho bude muset nějakým způsobem jako vydržet, jo. Každopádně, co chci udělat? Mám 48 000 Dark Elixirů, což ještě před updatem by vás dost možná ani nenapadlo, co s tím jako mám v plánu dělat. Úplně ideální počet svých 48 000 Dark Elixirů směnit za 2000 Capital Goldu. Bude mi to teda stát sice toho jednoho buildera na ty dva dny. Vycraftím si to, to je v pohodě. Tady musím. Počítám s tím, tady musím teďka finishnout za gemy RDFko. RDFko je finishnutý. Teďka si můžu popnout runu, protože tadyhle v pásu už mě čeká další, kterou si můžu vyzvednout. Co znamená, teďka mám 300 000 Dark Elixíru. Tady hodím Archer Queenu rovnou na 71 a tu v tuhle chvíli ještě k tomu speednu, respektive buknu. Skválně můžete sledovat můj profil v průběhu toho, co třeba nevychází videa střecka, můžete sledovat můj progres, tady máte když tak můj tag. A nebo když už jsme u toho, tak se rovnou můžete přidat k nám do klanu. Takže kdybyste náhodou viděli tady u nás v klanu volné místo, tak se nám určitě přidejte. Zrovna jsme prohráli clan war. Takže to asi není úplně nejlepší vizitka, ale co se jinak jako vodlogu týče, tak jak můžete vidět, je tam nějaké jako 90%, 85% kontribuce. Takže pokud jste ideálně člověk, který má siege machiny, tadyhle budete mít workshop, tak jste extrémně vítaný u nás, protože to je potřeba. No a když už jsem tady u toho, vlastně každou chvíli zítra se mi odemkne workshop na level 5 a mně se, přátelé, odemkne log launcher. Takže na ten se moc těším. Jenom rychle mrknu, co máme tady. Jo, tady si pozbírám, tak neuvěřitelný, že jsem chytl, přísám bohu, že jsem o tom nevěděl, tak přímo takhle na video jsem tady chytl upgrade lava launcheru na level 6, což wow, teďka už mu to docela přidalo nějaký look. Co se týče jako kompletně home village a věcí kolem toho upgradey, vím, že jsem tady tomu už věnoval asi 10 minut v tomhle videu, ale na to se podíváme pak ještě příště, jaký jsou tady progresy. No a teďka se jdeme teda podívat do toho kapitálu, kde já mám v tuhle chvíli volných ještě 5 útoků. Nebudu ale předbíhat, pojďme se podívat, s čím tady teda pracujeme.
OK, je tady dropnutý heal spell, je tady takhle načaták, aby to holka, kterou teda zničím ten heal spell, že tady je hozený, je super věc. Věc, která je úplně super, máme už teďka super gianty na dvojce. Armáda tenhle, kterou mám, je naprosto úžasná, vám pak ukážu, jak funguje, až půjdem do nového raidu. Sundám ještě to jednoho supervize, hodím tam další sneaky archery. Army je teda ready a pojďme se teda podívat, s čím tady pracujeme. Já bych docela chtěl jako oběhnout tu bejsku ze strany, zničit si to tam jako, přiznám se, že nevím, kam se to direktne, když tady položím toho barba na stranu. Jo, on, okay, on půjde tady do zdi. Hodil jsem tam ještě jednou supervize na support. Ne, to jsem neměl dělat, on se redirectne teďka, že jo. A ne, on se redirectnul. A jak já tady můžu položit, super. Tak já položím gianty sem, rovnou tam hodím aj ty supervize a vlastně jsme pod healem. Jsme pod healem, takže tady není co řešit, tohle je úplně ideální situace. A jakmile oni z toho healu vyjdou, tak já naprosto jednoduše tady dropnu už takhle druhej. Vlastně můžu si ho nachystat i na další útok, že jo. Nevím, jestli se tady stakujou ty spely, ale myslím si, že jo, protože tam chviličku se fakt jako tvářil, že jsou nesmrtelní. Tady Barbovi se taky daří, ten mi tady odemyká cestu kolem bejsky. Supervizové dělají skvělou práci, ale vypadá to, že vlastně tady tu capital holku. Bylo to hrozně hezky načatý a děkuju clanmateům za to, že mi takhle hezky připravili. Což znamená, že mám dalších volných 5 ateků na dnešní video, takže to určitě využiju. Přátelé, nebudu vám kecat 20 vteřin do konce a ty borci to ještě furt nemají hotový. Znáte cocko, to bude těch 99%, taková ta klasika. Ba ne, ono to asi vyjde, pojď, 6 vteřin do konce, tohle mi nedělejte kluci příště, takovýhle šoky tady, dobrý, vyšlo to, je to teda dole. Je to zničený, pak samozřejmě kontributnem všechny ten Capital Gold, to si nechám až na konec videa, uvidíme do čeho to nahodíme. Začal bych tím Barbarian Campem, ten zpravidla bývá, že jo, o něco jako jednodušší na zničení. A pojďme se podívat, s čím tady teda pracujeme. Máme tady teďka Super Giant Posty, což je věc, který jsem ještě jako nefejsoval. Takže nevím úplně přesně, jak jako silná defenzivní budova to je, když tam chodí kolem toho ty Super Gianti. A zkusil bych prostě rovnou dojít k té District Hall. Tak uvidíme. Nápady dobrý, nenechám si armu, protože já tady teďka nemám úplně jak využít ty sneaky archery. Supervizové a Super Gianti je prostě úžasný kombo. Nahodil jsem k tomu ještě teda ten Battlerem, protože se budu chtít nějakým způsobem prorvat tady tou stěnou. Myslím si, že můžeme zahájit útok. Let's go. Battlerem je tady. Barbaři vylezli ten z Pietrawerka, to je tady zničí, je to prostě rovnou za ně můžu hodit ty supervize. Pak už vlastně jenom nějakým způsobem jako dobře rozvrhnout. Jo. Let's go. Heal spell. Který jsem hodil naprosto krásně. Já se přiznám, že ještě nemám úplně tolik v ruce ten range, že jo. I ty super giant, i ty supervizové vlezly docela jako v pořádku, docela dobře. Každopádně samozřejmě v tu chvíli, kdy jsem ten heal spell házel, jim to zachránilo život, takže heal spell je v pohodě, heal spell je dobrý. Chtěl bych docela těch 50% jako tím prvním útokem, to by bylo docela fajn. Ale musím říct, že to docela funguje, jako ty supervizové tady dělají docela dobrou práci. Spirit Rowerka umře. Já si myslím, že padne i District Hall tím prvním útokem. Giant se drží v tom heal spellu. District Hallka padne. Pojď ještě ty supervizové dvakrát. Yes! Padla i District Hallka, co znamená prvním útokem. Jsem dal 50% a dvě hvězdy. 55% prvním útokem. Bomba, já jsem nadšený. Teoreticky ho můžu využít. Můžu ho využít a můžu tu armádu poslat tím směrem. Rovnou tady přes tu Spirit Rowerku, kanon, RDFko, airbomby. Nemusím armádu měnit, ale teda když už tady na to koukám, tak ten Battlerem můžu vyhodit a můžu ho nahradit klasickým Barbarem. Myslím si, že tady bude mít trošičku větší využití a rovnou zapínáme etek. Necháme tu armu proběhnout tím heal spellem. Oni to obíhají. To jsem trošku vymňouk, no. Já jsem si tam ten Battlerem nechat. Já jsem si nevšiml, že to tam není zničený. To je moje chyba. Každopádně teďka už tu armádu napojím. Tadyhle, přesně za mostem. A s tím heal spellem ještě můžu chviličku čekat, si myslím. Hele, už se do něj vrhli do toho supervizu. No tak ten je úplně. Oh, supervizové! Hodil jsem ten heal blbě. Hodil jsem ho blbě, protože jsem schýznul, že mi tam chcípnou, já jsem se teď už nesledoval. Tohle je nejsilnější část té bejsky a je to docela znát, přátelé. Ta bomba Towerka musí padnout, jedna padla. Tak to jsem hodně vymňoukl, ale tohle doničíme teda, 71%, no já doufám, že tohle už teda jako padne jedním útokem. To, pojďme to spektejtnout, máme totiž jenom 3 útoky ready. Já si myslím, že já pojedu full sneaky archer. S tím, že je tady ta jedna bomb towerka. To je jediná budova, která mi teďka může překazit tuhle tu army kompozici. A já si v tom případě vezmu ještě super gianta. Let's go, pojďme to zkusit. Bomb towerka dole. Tady použiju druhou. Tady hodím rovnou na tu spear towerku gianta. Pojď ten multimurta. Ne, archerky. Ach jo, dobrý no. Tak to úplně ne. Spear towerka dole. Hodím tady rovnou heal spell na ně. No a ty sneaky archery tady naházím takhle nějak. Kdyby tady byla nějaká skrytá mina, jak jsem úplně v háji, ale myslím si, že jsem těch archerek tam naházel takový jako kvantu, že i s těma super giantama si hravě poradí. Armáda žije 86%, ještě mám to jednoho barba v záloze. Poslední defenzivní budova padá právě teď, no a v tuhle chvíli už je to vyhraný. Mohlo to být samozřejmě o jeden útok míň, ale hej, furt si myslím, že jako
zničit to třema útokama sám je docela v pohodě. Máme tady rovnou týpečka z klanu, který se rozhodl, že půjde taky do Wizard Valley, vlastně neměl na výběr, že jo. 37% jednou armou, ještě mu do toho nechci líst, takže teď jsem zrovna chtěl říct, počkáme, si rovnou nezapíná druhý útok. Tady kolega Kadeřávek 8 rovnou zapnul druhý útok, takže jsem se mu do toho vůbec nechtěl plést. Uvidíme, co tady zničí. Je možný, že tu Wizard Valley zničí sám o sobě. Takže aspoň můžeme spektatit. Použití minionů je zajímavý, ale myslím si, že v této fázi je na ně ještě moc brzo. Ten giant bude tankovat, District Hall padne určitě. Super práce. Wizard Valley poničil docela solidně. Tady ta Wizard Towerka je brutální. To je jako brutální defenzivní budova. Na tu se jako fakt nikdo netěší, že jo. A oni tady jsou ještě dvě v rohu, no tak to je paráda. Tohle už má docela šanci, aby se s tím... Ne, tohle měl vyhýlovat podle mě. No, tak ten heal spell, kámo, přišel fakt brzo. Buď to tady po šéfovi doničíme, nebo se to ještě zničí on sám. Takhle tohle musíš dát, kámo. Padlo to, má jediný štěstí, tyhle. Tak jo. Dobré, Capital Peak je odemknutý a teďka už fakt chci být na řadě já. Ježíš. Kadeřávek mi to zase vyžral. Kadeřávek se s tím dneska prostě nesere. On si ani nevěděl army kompozici, on prostě věděl, že chci útočit, že to spektejdím, a tak si řekl, hele, já to tomu Ogimu vyžeru, já na něj seru. Hele, aspoň mi tady otevře cestu, to vůbec nevadí. Tohle je asi reálně jako jediná věc, kterou shledávám na těch raid víkendech jako trošičku, nechci říct nedomyšlenou, jako domyšlený to je, ale jako blbou, no, že prostě perete se svýma clanmatama o to, kdo zaútočí jako první, protože samozřejmě nastávají taky ty momenty, kdy bojujete o ten jeden bonusový útok a vyžíráte si to navzájem, no, takže tam můžou být takový trošičku jako neschody. Mezi tím, co tady Kadeřávek zdržuje, jsme v klanu řešili, schválně se můžu podělit o to i tady s váma, jo. Že už chybí jenom 4 budovy a že už můžeme dát jako Capital Peak na 4. Řešíme jako jestli maxovat, anebo jestli to jako kinda rushnout v moment, kdy už vám to ten upgrade dovolí. Tak jsme se tady jak nějak shodli, že asi bude maxovat, ale schválně mi napište, co si o to myslíte vy. Jako zdi jsou prostě naprostá brutalita, jo. To je třeba věc, kterou nevím, jestli budeme úplně maxovat, jestli se nám bude chtít vůbec se tady těm zabývat. V Barbarian King Campu toho chybí ještě brutálně moc, že jo. Wizard Valley máme docela silnou, ta je prakticky skoro na maxu, tam už chybí jenom dekorace, to je super. A ten Barbarakem bude ještě potřeba určitě nějakým způsobem tady na něm zapracovat. Zrovna tady před mýma očima někdo kontributnul, to jsem ještě nikdy neviděl. Capital Peak už je volný pro ty moje dva útoky, tak se na to jdeme konečně vrhnout. Já se podívám, co se tady s tím dá dělat. Je tady teda ten heal spell hozený po něm a já bych šel asi full střed, což znamená full power. Místo toho Barbara tady hodím jeden rem, ten už vlastně mám. Teďka Sneak Archer se zbavím, ty nechci a pojedeme jako hell. Brutální hell, 5-5. Radši tam protlačím ten rem, protože už tam chci mít prostě otevřený. Nechci se tam vůbec s tím zdržovat. No a jako házím Gianty, házím supervize a rovnou tam asi hodím, já už tady rovnou můžu hodit heal spell, reálně. Nevím, jestli se to stakuje, vypadá to, že se to stakuje v těchto místech. Ne, nesundalo mi to ty supervize najednou, že ne? No to nemyslíš vážně, cože? To má mnohem větší sílu, než jsem čekal. Jako samozřejmě teďka mám tady poslední útok, já asi budu pokračovat v tom středu. Čistě mi, zase vidím tam ten heal spell, já tam asi dám větší rozestup. Ať to jde čistě jenom do těch super giantů, protože tohle byl hell, se kterým jsem fakt nepočítal jako. Hlavně jsem nečekal, že je to takhle one tapné, já jsem myslel, že tam chvilku ještě kluci vydrží, ale ono fakt jako vůbec. Můžu tady staknout druhý heal spell, já ho tam rovnou staknu. Supervizové jedou bomby, pojď, tady už to padá. Dobrý, a teď kluci na District Hall potřebuji, abyste šli, jo? Otočte se, ano, District Hall, ano. Ano, super, vymlaďte ten střed. Kluci, pojďte. Ten poslední útok mi tady zbývá. Já potřebuji úplný bomby. Ty chainy, jak tady jedou mezi těma budovama. Bomba. District Hall je dole. Jo, Capital Hall je dole. Bomb Towerka je dole. Tady ještě jedou furt ty chainy. Mimo tady tu supervize towerku. Tady už máme zničeno, prakticky. Jako opravdu. Gianti ještě projedou heal spellem, což je bomba. Kdokoliv, kdo teďka půjde po mně a bude mít volný útok, tak už tady ten raid dodělá. Což znamená, že během tohohle z toho videa jsem, když připočtu z minulého raidu dodělanou tu Capital Hall, ten Capital Peak, tak v dnešním videu jsem zničil, za pomocí tady ještě toho kadedávka, díky kámo, že jsem tak vyžíral, tak ve dvou lidech jsme zničili a sundali kompletně celý raid. Nestihli kluci, nestihli to úplně poslední budovu. Každopádně, tohle je teda z útoků všechno. Myslím si, že je hrozně důležité mít vaše vojsko v těch raidech na jako co nejvyšším levelu. Myslím si, že by to měla být jedna z úplných jako priorit. Hodím to tam, krásných teďka 9850 Capital Goldů bylo přidruženo. Když se podívám na klan, schválně, co se jako kontribucí týče v kapitálu, tak jsem na krásném druhém místě. Já jsem hrozně rád, že lidi ode mě v klanu jako přispívají. Dnešní video bylo delší, bylo to na delší povídání, ale já věřím, že vám tý naší krásný malinkatý komunitě se to líbilo. Pokud jo, rozhodně mě ohodnoťte v podobě lajku, napište mi něco krásný do komentáře a nezapomeňte mě spamovat, že chcete další videa z Clash of Clans, protože jak vidíte, tak to krásně funguje. Díky moc, že jste se koukali, já se na vás těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a čau.